policie zastavila motorkáře, hasiči musel benzín, je to v ulici Bělovecká a je to mezi Ametekem a motorestem u Pavla. A moje motorkáře, máme, že mu teď benzín. Jen. Takže je to na hlavní cestě ke Kalesandu a směr Čedok, Kruhák. Je to tam na ty Bělovecké. Takže buď uhnete přímo tadyhle za stanice a pojedete jakoby přes Polskou, anebo druhá odbočka tam kolem jim stopu a tam se k tomu dostanete. Ja ću to pustiti.